Zdá se, že se YouTube stalo jakýmsi sportovním hřištěm, kde si každý něco najde. Někdo točí videa a někdo je komentuje s tím záměrem, že záměrně vyvolává hádky. Často se povyšuje nad druhé a chlubí se tím, co všechno má. Možná, že má, ale pokud mu to koupí rodiče, tak se to nepočítá. Až si na to vyděláte úplně sami, tak se tím chlubte. Ale do té doby zůstaňte v jeskyni, prosím. A nevyvolávejte zbytečné hádky, plné gramatických chyb. Často se mi zvedá kufr. A ne jenom ten. Další velice častá hovadina na YouTube. Někdo natočí video, ví, že to video není vůbec dobré a proto se hnedka na začátku omlouvá, že ho není pořádně slyšet ani vidět. No, takže očekávejte ne moc kvalitní, jak bych to řekl, komentář. Proč to tedy točí? Proč nepočká, až bude mít takové podmínky, kdy to video bude mít nějakou kvalitu? A nebo známe to hraní her. Video se seká jako mutantí sekaná a autor videa se hned na začátku omlouvá, že se mu to seká. Co to tady krucinál sakra je? Čím to asi je? Kdo bude něco takového sledovat? Nikdo, a já určitě taky ne. Vsadím se, že k narozeninám nebo k Vánocům dostáváte plno nepotřebných volovin. Tak se jich jednou zdejte a přejte si něco, co zvýší kvalitu vaší tvorby. A nebo jděte na brigádu. Já si na svoji kameru taky nevydělal jinak. Někteří diváci mají potřebu a touhu se svěřovat celému světu, že někomu právě ruší odběr. Chápete, ne? 209 videí bylo skvělých a to 210. stojí za prd. A tak to dám autorovi pěkně sežrat a zruším mu odběr. Prostě fanoušek, jak má být. Ne, vážně, tohle je ubohé gesto. Pokud chcete zrušit odběr, tak ho zrušte, ale nemusíte se tím veřejně chlubit. Stejně během toho autorovi přibude dalších nových 23 odběratelů. Takže jeden mutant mu chybět nebude. Je mi ale líto, že i jedno špatnější video vás donutí ten odběr zrušit. To je jako by vám rodiče jednou na Vánoce dali nějaký dárek, který se vám nebude líbit. A vy byste kvůli tomu s rodiči už nikdy nepromluvili. Ano, až tak ubohé to je. Která hovadina z dnešního dílu je podle tebe největší? Napiš to do komentáře pod video.